Vítejte, já vás moc zdravím. Dobrý den. Jsem si vzal vodu, nevadíte. To je dobrý, já vám řekl mi, že mám sedět. Podržím. Kdybyste chtěl sedět, můžete sedět, no, stát. No, že na tu židli se mám sednout. No. Tam, že si máte sednout. No, no, tak se tam klidně posaďte, já si vás pak zase zavolám zpátky. Ne, dobře, no, můžeme takhle. Super. No, já jsem teď hodně zvědavý, jako na to, kam se ta debata, řekněme, potom i s plénem posune. Tady to už začalo utíkat, no, do té politiky. Politika, no. Já tomu nerozumím. Já taky ne, jo, ale kdyby se to stalo, já to budu zkoušet nějak držet dál víc u toho biznesu, ale já vás asi nebudu moc představovat. Agrofert, já bych nechal vás, ať v tuhle tu chvíli od vás lidi slyší, co to vlastně. Budou o tom čtou, pořád o tom slyší. Můžu to na vás takhle nasadit? Tak hodit. Asi jo, zkusím to. Je to vaše. Takže dámy a pánové, dobrý den. Já jsem rád, že jsem dostal to pozvání, i když já bych nejdřív chtěl říct ty konkurenční výhody, protože já jsem o tom přemýšlel a my vlastně máme samé konkurenční nevýhody, jako, protože být velkou firmou dneska je nevýhoda, má tolik zaměstnanců, je taky nevýhoda, taky počet firem a víceméně to hodnotím, pokud se bavíme v této chvíli o výhodě, nevýhodě, jako že jsem přišel na to, že máme vícero nevýhod, nevýhod, takže i celkově to téma mi připadá být takové, že nechci tady přednášet, jak... No, počkejte, ale nevýhod v matematice minus a minus dá plus. No, není to jako úplně tak, jako skutečně dneska, pokud jste firma toho rozměru, jak jsme my, tak jsme samozřejmě předmětem různých ataků, spekulací, protože u nás samozřejmě relativní úspěch se moc nenosí, takže... Na začátku ta výhoda byla a víceméně ten důvod, proč vznikl Agrofert, bylo to, že vlastně pan Klaus a Mečiar se dohodli proti většinové vůli československého národa, že rozdělí Československo, takže já jim dodatečně děkuji, že to udělali. A tak vlastně vznikl Agrofert 25. ledna 1993 a vznikli jsme jako obchodní firma, která víceméně mala 4 zaměstnance. Ti zaměstnanci u nás ještě jsou, respektive 2 šli do důchodu, no a postupně jsme to nějak budovali a ta strategie se měnila podle situace. Nejdřív si mysleli, že teda jako obchodní firma, že to je dobrý nápad, potom jsme zjistili, že moc velký prostor pro obchodníky není, tak jsme změnili strategii vlastně na že chceme mít ten komín. No a potom jsme logicky přišli na to, že nejlepší je dělat vertikály, tudíž dělat si skoro všechno sami. Takže potom, když přišla ta krize 2009, tak jsme měli tu výhodu, že jsme nebyli v jednom biznise, ale že jsme měli těch biznisů vícero a že jsme to v podstatě přežili sice s nižšími výsledkami, ale jako šlo to. Agrofert není žádný zázrak, já jsem sám překvapený, kam jsme se to dostali. Je to práce lidí s podporou bank, kterým jsme vždycky říkali pravdu a které vlastně nás podporovali významně na začátku, hlavně Citibank. A ta výhoda naše konkurenční byla, že my jsme vlastně působili na trhu tehda, když tady Chemapol vlastně řídil i vládu, i banky, takže si byli si jistí v podstatě to svou pozicí. No a my jsme zatím jako pracovali a dávali si velké cíle a sny, které se postupně naplnily, no. Takže asi tolik. Jo, mě jenom teď tahne hlavou, jak to poslouchám, že vlastně to je opravdu takový jakoby velmi rychlej rozvoj, docela velká rychlost v tom, aspoň z mého pohledu laika z dálky, jak rostete. Dá se v tomhle směru vůbec jakoby sledovat jakoby konkurence? Dá se je vůbec čas jako při tom rychlosti toho jakoby rozběhu si hlídat, jestli jako jsem dost konkurenčně schopný, nebo jestli tady nějaká konkurence je o kousek dál v něčem. Dá se tohle to vůbec ustíhat? Je to vůbec ve hře? Takovýhle téma. Určitě, tak my tím, že rosteme, tak vlastně ta naše konkurence i posiluje, protože například řetězce vždycky, když
koupíme nějakého konkurenta, tak naopak vlastně ty menší hráči mají tu výhodu, takže... A v čem mají tu výhodu, no, ty menší hráči? No jednoducho, že ty řetězce chtějí mít na výběr více dodavatelů, takže když jsme koupili Agropol, vodňanské kuře, tak vlastně ten podíl na trhu nám klesl asi o 8% a je to logická reakce, že každý by rád jako byl dominantní v nákupu, takže a teďka je tu nový efekt a to jsou vlastně ty nadnárodní firmy, které přišly do Čech, Glencore, to je jedna z největších firm světa, a ADM, které to tady kupovali olejárny, no a samozřejmě ty mají strategii, která není úplně jako cez peníze, ale že potřebují mít tu svoji vlajku v České republice, no tak ji tam dají. Bez ohledu na to, co to stojí, takže Glencore koupil teďka olejárnu vlastně 30 km od naší. Takže řepkový trh se změnil z vývozného de facto na dovozní. Refektiv je skoro vybalancovaný. Takže konkurence je všude, konkurence nám i dělají naši bývalí zaměstnanci, kteří od nás odešli, takže určitě konkurence je veliká a vždycky bude v našem biznisu. Jako potravinářství určitě není dobrý biznis a zemědělství taky jako. To je o té konkurenční výhody, my jsme mali mluvit o konkurenční výhody vlastně českých producentů, českých firm vůči německým firmám či polským firmám, ale ve všem. Já jsem si nechal teďka vytáhnout například tabulku, kolik platíme na takzvané obnovitelné zdroje. Jsme porovnávali efektivitu našich elektrární v Německu a tady a tam samozřejmě ten velký průmysl je významně dotovaný. Takže to jsou obrovské rozdíly a bohužel u nás nějaká ta politika, že len na oko se politici tváří, že podporují ten českých podnikatelů, tak postupně v tom našem biznise dochází k likvidaci některých sektorů. A to hlavně teda v zemědělství největší konkurenti jsou Poláci a potravinářství Němci. Jo, mě nedá teď, jak to poslouchám, tak zase mě táhne hlavou taková jedna otázka. Na čem vlastně vy stavíte? Co je takovou nějakou nebo takovými nějakými vašimi stěžejními body, hodnotami, nazvíme, jako na čem stavíte vůbec jakoby svoje fungování, svoje získávání lidí, svůj jakoby rozvoj vůbec tohohle toho biznisu, jestli tam se dají poznat, jakoby pojmenovat nějaké konkrétní pilíře, no mě v první řadě záleží na tomhle, tohle to si hlídám a pak normálně, a pak ve finále to může být zrovna ta hodnota, která ve vztahu k jiné konkurenci, jakoby může být třeba o patro výš. Jasně, no ještě k té konkurenční výhodě, já myslím, že ta je daná jednak sektorem, kde podnikáte, protože dneska je moderní říkat, že je krize, ale naše energetické oligopoly žádnou krizi nemají, ani operátory, kteří jsou jenom tři, proto máme nejdražší mobily v Evropě údajně, takže je to sektor, potom máte pozici na trhu, no a nejdůležitější, co je vlastně nějaký v tom skutečném biznise, je dostupnost surovin. Na úplně nejdůležitější jsou lidi. To znamená, u nás absolutná priorita jsou lidi. Vlastně znovu opakuju, že Agrofert není žádný zázrak, že jste udělali všechno jako normální lidé, kterých jsme za ty leta hledali. Víceméně jsme museli jako externě hlavně na ty pozice manažerské, no a potom samozřejmě tady se mluvilo o školství, tak to je náš obrovský jako problém. Takže hotoví manažeri, jejich kariéra, vědět, motivovat je a tak dále, takže my dneska vlastně, my nemáme žádné personální náhrady nebo kádrové rezervy, jak se to vždycky říkalo, takže ty lidi jsou prioritní a to je v podstatě jako základ. To trošku navazujete na jednu z minulých konferencí, kde tuším František nebo někdo tam vlastně měl takové heslo, slogan, kdyby firmy věděly, co všechno ví, co všechno je schováno v potenciálu těch lidí, kdyby tohle všechno dokázali nějakým způsobem využít a dostat ven, že to je někdy možná ta cesta i v té konkurenční výhodě a o tom tady vlastně je řeč skoro přes celé dopoledne. Já nás teď chvilku zastavím a zkusím hodit dotaz do pléna a tam už se hlásí jedna ruka, prosím. Prosím, mikrofon. Děkuji, dobrý den, Veronika Poláčková, OSVČ.
Mě by zajímalo, jaká je vaše osobní konkurenční výhoda, když je, teď říkáte, jde o lidi. Stop, osobní. Chcete jít do osobních věcí? Jasně, není problém. Tak pojďte sem. Nevadí vám otázky na tělo? Pojďte jo, sem. Pohodě, já pojďte sem, pojďte sem. Klidně se ptejte, já jestli, chodím teďka na meetingy, tam se lidi taky ptají demokraticky. Jestli chcete něco osobního, tak pojďte sem. Nevím, jestli jsem vám udělal dobře, teda, tak jo, dobrý. Tak víte co, já vám takhle tady pana Babiše nechám, jo? Jo, je váš, použijte si. Tak děkuji vám. Tak nejdřív, jestli byste mi tedy mohlo odpovědět na to, co jsem se ptala, jaká je vaše osobní konkurenční výhoda Andreje Babiše? Konkurenční výhoda, ta se mění s věkem, jako já když mě bylo 15, tak jsem chtěl být bohatý a jsem pracoval na brigádách a chtěl jsem mít peníze, abych postavil dům, potom jsem chtěl jít na zahraniční obchod, aby jsme teda dostudovali a hlavně vycestovali a revoluci jsem přežil v Maroku, už jsem se nechtěl ani vracet, no a a ta konkurenční výhoda na začátku byla hlavně obrovská motivace, že konečně, já jsem teda ten Agrofer vymyslel, že konečně nebudu mít šéfa. Takže že konečně si můžu něco dělat sám a něco jako dokázat. No, no a jinak konkurenční výhoda, já věřím teda na genetiku, věřím na jsme vyvinuli takzvanou lopatkovou teorii a Ivo Tomán přednáší o bonbonovém testě, když mají děti 4 roky, tak dají tě 2 bonbony před ně a říkají, teďka můžeš jeden a když počkáš 20 minut, tak 2, to dělají na Stanfordě a věřím na genetiku, věřím na intuici mžík a nechal jsem si dělat teda genetické texty u Genomaku a zjistili mi teda horolezecký gen, čo je strašně urputno, povaha a rychlostní gen, takže jsem extrémně rychlý. A dá se to, to 22 tisíc, jinak je to drahý. Dá se to nějak spojit, že extrémně rychle jste nahoře? Ne, tak já jsem extrémně rychlý a v podstatě, jo, jsem rychlý, no, protože život je krátký a to je obrovská výhoda naší firmy, že my rozhodujeme stále. První SMSky posílám v 4:30 ráno a končím 11:30 a proto aj v tom zemědělství, když jsme soutěžili s firmami jako Bajva 10 miliard euro, tak jim oni zvolali board a materiály, tak my jsme už dávno zaplatili tu firmu, kde jsme soutěžili, takže ta rychlost je, jako, je strašně jako důležitá. No. A samozřejmě říkat nějaké forecasty, co bude, tak já za těch 19 let jsem dospěl názoru, že bohužel předpovědět můžeme jedám smrt a zítra si dám znovu čistou bílou košili, tak to je asi tak jediný forecast. Samozřejmě to přeháním, ale v biznise jako chemie, kde se kluci v Londýně hrají s desátkami miliard euro a spekulují křížem krážem, takže vliv managementu v chemičkách na ten výsledek, kde plavete mezi ropou, plynem a nějakým trhem je víceméně 5-10%. Takže ten vývoj Agrofertu je daný tím, že jsme asi měli štěstí, no ale taky jsme pracovali. Já bych se ještě vrátila k tomu dětství, protože nedávno jsem četla takovou teorii, že to správné zaměstnání pro nás poznáme podle toho, co nás bavilo, když jsme byli opravdu hodně malé děti, co bylo naše motivované jednání. Já teď nemyslím, jestli jste třeba přesvědčoval babičku, aby vyráběla hnojiva nebo s kamarády na pískovišti hledal nějakou naftu, ale měl jste už třeba takové tendence, že byste združoval kamarády, rozšiřoval partu. Nevím, jestli teď nejsem hodně drzá. Ne, já jsem byl spíše introvert, jsem introvert. Mým snem je naučit se mluvit jako rád například, nebo to, kdybych dokázal, tak budu jako super. Takže já jsem spíš člověk, který nevyhledává moc. Prosím? Jestli by nešlo mít jiné vzory? No, nebo tady všichni mluvili super, jo, jako dobře, bomba. Dobře. Závidím, ale já spíš jako míň mluvím a dělám, ale takže jo, byl jsem takovej spíš, a teďka jsem už zapomněl to, co jste se ptal vlastně. No jestli jako malý už jste se snažil jo, dávat ano, ne, já jsem teda není podnikatel, na to jsem alergický, protože ty novináři vždycky píšou, různý ty podnikatele, nebudu je jmenovat. Vlastně jsem obchodník, jo, takže já jsem obchodoval
A už v 15 letech jsem robil nějaký biznis, jsem něco koupil, prodal a investoval jsem to na nějakého pozemku na Kramáru v Bratislave, takže jsem obchodník a bohužel tuhle profesi nemůžu dělat. Protože já mám na starosti v Agrofertě lidi, čo je velký průser, protože mám často pocit, že jsem psychiatrický jako poradní. A teďka vy musíte s těmi lidmi jako vyjít, jo? Některý mají IQ, my mám jednoho kluka, ten v 15 letech dělal IQ test, má 165 bodů, člen Mensy. A když nastoupil, tak jsem mu po poruku řekl, prosím, musíte zdravit na chodbe tě dámy jako první. A to zvládl potom. Takže jako IQ je vlastně důležité, ale nejdůležitější je EQ. Ano, o tom právě můj oblíbený autor Ivo Toman přednáší, že EQ to je vlastně důležitá ta chemie v té firmě a tak dále, takže, no a čiže mám lidi na starosti, no a potom mám na starosti samé průserové firmy. Dneska můžu říct, že když jsem vždycky říkal, že lituji, že jsem nekoupil Unipetro, už to určitě nelituji, naopak jsme rádi, že jsme to nekoupili, takže největší průser je, že jsme koupili chemičku v Číně, no a další chovy prasat, kostelecké uzeniny, o to se staráme, o tě ztrátové firmy, no a plus teda něco kupujeme. Takže my jsme dva, já Němeček a já, občas si řeknu, tohle bychom mohli koupit, no a potom to koupíme. Já bych to tedy zase poslední otázku. Zpátky vrátila k těm lidem, protože tady zaznělo, že dobré je inspirovat, tak čím vy inspirujete lidi v Agrofertu, lidi kolem sebe? Jestli je to ten vlastní příklad, nebo jestli máte ještě nějaký určitě, další fígl? No, jo, tak inspiruji ty, že stále pracuju naplno, že se neflákám, že skutečně ten ťah na branku, i když už jsem starší člověk, mám jako stále velký a oni jsou občas zoufalí, že vždycky občas vymyslím něco já, ale já jsem teďka hlavně díky hnutí ANO zjistil, jaký já mám úžasný management. Já jsem vždycky nadával a teďka vlastně, když jsem se tak porozhlídl různě, tak máme super management a v podstatě já vlastně řídím rádově asi 12 lidí a to jsou lidi, kteří vědí všechno lépe než já, takže v neděli někde od 14 do 22 hodin se to dá odřídit, když bych jako to zobral do extrému, protože skutečně dělali jsme na tom dlouho, aby jsme postavili ten tým a jsem jako velice jako spokojený. Dobře, děkuji moc. Já vám moc děkuju. Já vám děkuji, že jste mezi nás přišla, já vás zase odvedu. Vás si tady ještě nechám. No. Takže prosím. Já využiju té příležitosti k další otázce. Aha, dobře. Já tady vidím, že vlastně do Agrofertu patří řada firem, je to více než 200 firem. No, a skoro 300, ale 200 konsolidujeme. No. Dobře. A včera to bylo nějakou 200. A máte takovou ambici, aby vlastně napříč těmi firmami běžela nějaká jedna firemní kultura? Ne, tak to firemní kulturou je problém, že my sami jsme nestihli ji nějak úplně vybudovat, že jsme jiná firma, jak ty globální firmy, kde všechno jako je to jako výborně zorganizované. My jsme vždycky chtěli mít lidi, kteří mají nějaké podnikatelské bunky a nemají instrukční blok na všechno. Takže my samozřejmě kupujeme různé firmy a potom ty kultury tam jako narážejí na sebe. Statisticky se říká, že 70% fúzí ve světě je neúspěšných, takže vždycky v té fúzi dva lidi na jedno místo a jiná kultura a tak dále. Takže, ale víceméně teďka jsme se dostali do stádia, že těch firm budeme kupovat méně a spíše budeme investovat do sortimentu, do marketingu a tak dále, ale zavedli jsme plno věcí postupně, protože samozřejmě nás se týkají taky tě problémy o korupci a tak dále, které tady odzněly, to není jenom u státu, to znamená, že máme controlling, máme interní audit, máme compliance, linku TELAS. Jsme jediná firma, která mimo Norsko získala certifikát protikoruční, to nám dal norský velvyslanec, den norské Veritas, takže je to v našem zájmu vlastně víceméně tu firmu jako dávat dokopy, no a máme ještě rezervy určitě nějak v tom
že máme málo času na sebe, ale děláme na tom. Víme, co máme. Nějaké hodnoty nebo nějak sformulované v rámci Agrofertu, jestli máte, nebo je to To máme, to máme vlastně v tom etickém kódě. Máme etický kód, ne jak VVčka, tam jak si říkali, že kvůli ukradnout ze zaskazek, ale máme etický kód pro manažera, pro zaměstnance a samozřejmě já se snažím osobně skutečně být v kontaktě i s těmi lidmi úplně, kteří skutečně tam jako fyzicky pracují. No. To jako ta zpětná vazba je strašně důležitá. No. A v průběhu toho dnešního dne tady zaznělo hodně o engagementu, angažovanosti. S tím nějak pracujete u vás v Agrofertu? Nebo to taky tomu necháváte, ten spontánní průběh a s tím, že ti lidé spíš budou mít vzor ve vás? Něco to je, teďka nevím, co myslíte, angažovanost. Je? Angažovanost, engagement, čili zaujetí těch lidí, čili do jaké míry, vlastně protože říkáte, že tam jste od rána do večera, že máte to vysoké, rychlé pracovní nasazení. A já samozřejmě se snažím vlastně ty lidi motivovat, že já už jsem teda starší člověk, tak už je to jiná generace a vysvětlovat, že aby vnímali nějaké jiné hodnoty, že to není o tom, že někdo přijde a peníze a Mercedes a nevím, nosič na lyže, chcel jeden manažer od nás a věšák na sako a tak je to nesmysl, takže se snažím tým lidem, jako a to je všeobecně o tom, že tady vlastně my postrádáme ten základ, že lidi si musí uvědomit, že bez práce není nic. A druhá věc je, že ta motivace je v tom, aspoň pro mě, že po nás něco zůstane. Jo? Takže my jsme postavili fabriky, zachránili fabriky, teďka jsme investovali do charity, profesorovi Kolářovi jsme postavili centrum páteře za 400 milionů občanů, průholnicom postavil Sokolovnu za 170 milionů, půjčili jsme na farmu 400 milionů, to jsou všecko charitativné záležitosti, to jsou všecko cash flow negative investments. Takže jo, to je postupně vlastně i ta motivace se jako mění jako s tím sklonkem života. A vy jste říkal, že spolupracujete s těmi nejbližšími 12 lidmi, které řídíte, jak jste se... Ne, ty řídím, ale já spolupracuji se všema. A jak jste si je vybral, těch 12 lidí, čili jestli máte nějaký recept na to, a kdo k vám tak to vybral bude vstoupit? Vybral jsem si víceméně z běžného styku, například Němečka, čo byl jeden z nejlepších bankéřů tady v Praze. Toho jsem lámal asi 5 let, kým jsem ho zlomil, ten sníval, že chce jít do Londýna, tak nakonec jsem ho tím, že jsem urputný, tak jsem ho udolal a dneska je to absolutně klíčový člověk jako pro nás. Pana Mráze, výkonný ředitel, toho jsem taky lámal 4 roky, takže jo, ty lidi hledám. Jako víceméně samozřejmě je problém, že pokud s tím člověkem nesedíte v kanceláři, teďka myslím už v těch firmách, které jsou mimo centrálu, tak kým zjistíte, jaký skutečně je, tak tam se nadělá plno chyb taky. No. Taky jsem nadělal plno chyb, že jsem vzal lidi, kteří se ukázali jako nesprávná volba. A ta rozhodující kritéria pro vás jsou nějaké nasazení nebo znalosti, dovednosti? Energie hlavně energie. Důležitá, no, proto věřím na tu genetiku, věřím na semináře. Čili ostatní chodí na MBA. Na genetické testy posíláte. Ale to není jako, že každý, jako, samozřejmě máme i lidi, kteří každý se hodí na nějakou práci. Takže jako obchodník je extrovert, analytik může být introvert, takže jako je to, spíše já to děláme tak, že lidi a jim přirazujeme nějakou náplň práce a stalo se, že například řízení ze ZNO někomu nesedělo a teďka nějaká jiná práce mu sedí perfektně, takže jako se snažím tím lidi přiradit tu práci, kterou umí nejlépe. Čili taky to, co tady bylo zmiňováno, sázení na ty silné stránky druhých a k tomu se i třeba přizpůsobit a jejich pracovní náplň. Jo, tak určitě. No. Františku, já ti do toho vstoupím, protože chci nechat prostor tady pro případné další, tady je hned rychlej dotaz. Prosím, sem mikrofon. Dobrý den, my jsme předtím mluvili tady v tom fóru, že u nás je horší kvalita MHD vzdělávání i potravin oproti Německu. Co vy konkrétně děláte, aby kvalita potravin u nás byla lepší? No, to jsou takové pověsti o těch potravinách. Víte, my všichni žijeme ve lži, my žijeme mediokracii.
Nám vymývají mozky všichni, hlavně tě média, ty Murdochové, tě Blesky, dneska je zadarmo Blesk, všichni jako dávají, tam dělají tě kampaně a to jsou potom tě takové blbé poučky, jakože biopaliva jsou dotované, nejsou dotované. A potom, když jdu k Jílkové a vidím toho fanatika, tak ztrácím nervy, takže kvalita potravin, prosím vás, my keď jsme vstupovali do Evropské unie, tak nám řekli extrémně tvrdé kritéria. Pokud by tím kryté, a museli jsme investovat do nerezu všechno, masoplana, a pokud by měli masokombináty v Portugalsku, Španělsku, v Řecku, Itálii, splňovat kritéria, protože my Češi jsme vždycky papežkejší než papež, takže my mezi sebou se dobře dodrbeme, ten Polák podporuje Poláka, takže ty by zavřeli všichni, zavřeli. To je jako nesmysl, že kvalita potravin. Víte, jak to proběhá s těmi potravinami? Jdete na řetězec, tam vám ukážou asi 40 výrobků. Většinou jsou to polské, německé výrobky. Oni vám řeknou, tohle chci a bude to stát 30 korun. Odchod. Jako, tak toto je. Takže to, že sem někdo dováže sračky, jo, ano, my jsme vylobovali, aby konečně stát vůbec věděl, co se sem dováží. Není pravda, že my máme nekvalitné potraviny. Tak já nevím, co vy konzumujete, ale pokud konzumujete vyplachnutou cisternu, já říkám Actimel od Danone, který vám tlačí reklamu do hlavy, jako, tak zkuste Florian z Olmy, kde máme super nové řady, Olmíky, Proactiv a nevím co. A to je jogurt. Danone. Tam je sama. No, tak můžeme urobit test. Jako kostelecké uzeniny, křemešník a to jsou špičkové salámy. Jako oni nám říkají, proč tu není regulace řetězců? Proč si oni dovolují to, co dělají? Koupí rohlík za korunu a prodává za 50 haléřů. Proč? Každý kupuje rohlík, no a nakoupí tam všechno. Řetězce rozhodují o potravinách. A to, že oni si dovolej sem dovést nějaké sračky a potom, jak to chcete zkontrolovat? V Evropské unii platí, že Polák je ta razítko, veterinář, na kuře chladené vodou, mají výjimku Poláci, my musíme s duchem, to je podstatně drahší, a bez salmonely, no tak to už jede to na ten půl Teska. A jak to chcete všade jako zkontrolovat? Takže problém potravin, to len zase samozřejmě tu na jako média něco jako vykládají, ale není to vůbec tak, jako Češi vyrábají kvalitné potraviny, my investujeme do nejkvalitnějších technologií, my jsme postavili nejmodernější pekáreň v Modleticích, plně robotizovanou, za 500 milionů, plně. Ano, nějaký blb reflexu napsal, že máme blbý chleba. To všechno dělá německá technologie, sama to ukvedla, klasik, všechno. Jako. Takže jako, to jsou zase len také boje že s těmi médiami. Víte, já jim jako všem vadím tomu Matrixu, lebo my jsme tu za 22 let vybudovali Matrix, jo? Korupční Matrix, jako, každý s každým. A proto máme aj ten 5+2 dní jsem začal. Že budeme koncem července mít 77 různých verzí, 5+2 dní, každý čtvrtek zdarma lidem domů. Milion kusů, větší než Blesk. Takže máme zase nějaké výzvy. A to je ten boj za tu pravdu, protože vo finále tě média, to je biznis, ne, oni prodají. Babiš, Mussolini, na reflexe, dobře se to prodává, ne? Takže o tom to je vo finále a vy nemůžete přece věřit tým médiám, čo tam kecají, jako. Děkuju. Vidím, že to za... Jako... Tak je to. Zaujetí vystoupilo. Poslední otázka. Tady, já už jsem to ukrad. Tady, jo, výborně, ano. Rychle, děkuju. Pane Babiši, já jsem tady jel hlavně proto, že vás chci vidět na vlastní oči. Jsem celkem normální. Pak když tak můžete jít blíž, kdybyste... Velká úcta k vám a otázka dvě. První je to trvale udržitelné, to, co děláte, a má v to ještě jeden podtext. Myslíte biznis nebo politiku? Biznis. Ten biznis, který děláte, je takzvaně trvale udržitelný. A ta druhá, ona se k tomu váže, je moje osobní. Občas s lidmi si člověk povídá, někteří občas na vás najedou nějakou notu a já říkám těm lidem, neuražte se tohle. Víte, ten pán, ten je z toho Československa. On je ten vlastenec a on jen z mála pochopil, že to, co dělá, je shromažďování firm strategicky důležitých pro tuhle zem. On je drží, on je rozvíjí, oni z té země nezmizí a oni pořád budou v těch rukách správných.
To by mě hrozně zajímalo, protože pro tu zem to je důležitý, ty firmy, které... Ne, to jsem strašně rád, že o tom mluvíte, protože tady bylo strašně věcí o politiky, no já jsem se musel smát, jako já mám Janečka rád, jako já ho podporujem, ale neumím si představit, že znovu bude na Letné milion lidí a znovu tam zvolí Havla. A já myslím, že ten případ Rád je absolutně geniální v tom, že tu na někoho chytili s prachmi, v Německu odstoupí prezident, lebo je podozření, tu na někdo normálně má prachy v ruce a normálně on jde do parlamentu a dělá s nás pitomco ze všech. Takže vy si myslíte, že keby bylo aj milion lidí na Letné a budeme tam řvát, že se něco změní? Nezmění se vůbec nic, jako nezmění se vůbec nic, takže já akorát říkám, že to, že chytili Ráta, tak byl asi blbý, že nemal Šloufa nebo Dalíka, ale všichni ostatní to robí úplně jinak. A já samozřejmě, já jsem řekl to, co se říká po hospodách, ano, že není důkaz, potom to nastalo, tě důkazy. Ano, a já jako nikdy jsem do žádné politiky nechtěl jít, já jsem hledal lidi, však Janeček potvrdí, že před dvěma lety jsem mu říkal, nech on je čistý, mladý, perspektivní, nech udělá partaj, nech zkusí. Jediný způsob, jak to změnit, je demokracie, znovu opakujem, pokud jsou tu novináři, demokratické volby, ano. To je ta valná hromada akciové společnosti Česká republika, která má 10 a poměl akcionářů. Jeden za 4 roky je valná hromada a tam máte nějaké kandidátky. A to je jediný způsob, jak tohle změnit. Absolutná pravda je tu, že to je oběť. To, co já jsem zažil minulý rok, je úplně šílené. Úplně šílené, to si neumíte představit. A v podstatě teďka bojujete a ten systém tu je a v podstatě všichni máme asi na to podobný názor, tu je to super, všichni kecají, všichni raději, ale keď mu řeknete pojď sem a pomož, tak nikdo nejde a většinou ty lidi se bojej se, protože potom zjistíte, kolik lidí je napojený na ten jako stát. A to, že my jsme si zvykli, že politici řídí stát, tak já říkám, jako který politici, ty, co šli do školské lavice, tu jsme říkali o nějakém školství. Sobotka v životě nepracoval, Hašek taky ne, Benda, celý život len žvaněj. A super žvaněj, já se tak nenaučím žvanit, jako já jen říkám, že tu je plno podnikatelů, pokud byste mali možnost si koupit akciovou společnost Česká republika, po demokratických volbách by vám to někdo dal, například Fico by zavolal pod sem, tak vám říkám, že selským rozumom je to báseň. Republika, která má 1600 miliard dluhů, neukazuje podrozvahy, to je průser jak hovado, pokiaľ vykazujete, tak musíte dát podrozvahu, příští záväzky, ano, to neukazujou. No a v podstatě management, taky nějaký, a ještě aj krade ten management. Tak si představte, teďka to máte rok, no tak to je paráda. Ne? To vymlátíte to, dáte to do poriadku, zreštrukturalizuje. Je úplně jedno, kolik my dlužíme. Už dávno mali urobit dopravní infrastrukturu. Je úplně jedno, či je někdo bohatý nebo chudej, levej nebo pravej. Po té nešťastné D1 do roku 2017 budeme jezdit 80. Ano? Neschopnost toho štátu, já jsem včera v Českých Budějovicích, 11 let se soudím o dluh 1,5 miliona, neuvěříte, vymahatelnost práva, však vy všichni větě, jaké máte problémy. A co já říkám? Já len říkám to, co vy všichni jako víte. A já jsem se chystal do důchodu, lebo prvé velké děti slovenské jsem prešvihol, teďka mám slovenské, teda české malé, a tím jsem se chcel věnovat, něco jsem řekl, dobře, tak jsem v tom, a jednoducho tu káru jako potlačím a je to projekt na 2 roky, parlamentné volby a uvidíme, takže to je jako o vás všech, já jsem jako relativně za vodou, takže jako... se omlouvám. Takže tam stačí i skutečně mezi ty lidi. Jo? Teraz jsem byl dobrovolní hasiči. Víte, kolik je dobrovolní hasiči? 320 tisíc dobrovolných hasičů. Mají nejvíc organizovanou mládež, 45 tisíc. Víte, kolik mají dobrovolní hasiči peněz? 23 milionů korun za rok. Čiže o 7 milionů korun méně, než mala Rátová Milenka zakopaná podlahe. 320 tisíc týchto. A co říkají oni? No my bychom potřebovali taký zákon, že keď hoří, tak aby ma zaměstnavatel pustil. No není to triviálne? Že ty lidi, těch třeba jako oceniť. Školstvo, mě říká rektor. No dekan, ono ho volí nějaká rada, ale já mu dávám plat. A to by se tu boli dlouho a tak dále. Já len říkám, že všechno je vymyslené,
Lenže tady nikdo nechce. Stačí jít do Německa. Bomba, konjunktura. Já tam zaměstnávám 1000 lidí. Takže všechno je vymyslené, stačí sadnout do auta, běžet Švajčarsko, Německo, Norsko, Dánsko. Ne, že nám ukazují Španělsko, Portugalsko. Je to o té teplotě. Jo? Tam je zima, tam je chlad. Tako. Takže je to sever proti juhu a tato země má obrovský potenciál a lidi, tu je plno schopných lidí, kteří jsou není připuštěni. No a zase vyhrá Sobotka, ne, nějak to tam upatlají. No a zase nám navýšia daně a zase bude prd, nebudou ani dálnice, kvalita života. Tak Andrej, já do toho musím vstoupit, jo. No, vy jste teď, vy jste teď přesně dokázal svoji konkurenční výhodu, že já se považuji za člověka, který umí brzdit lidi. A já jsem tady naprosto selhal. My už máme 6 minut to vůbec ne. Že to bylo, to skoro nešlo přerušit. Já vám hrozně moc děkuju za tu pravdivost, autenticitu a za to, že jste vůbec mezi nás přišel. Děkuji. Tak ještě se rozloučím. Děkuji.